Limitujícím faktorem je tady u toho kapacita baterie. Vzhledem k tomu, že kapacita baterií se každých, 10 let to tak vychází, zdvojnásobuje, můžeme očekávat, že v budoucnu, dejme tomu, se ta kapacita násobí natolik, že to kolo by bylo možné používat třeba jako sportovní náčiní, turistika a podobně. Jo, není to jednoduchý jako hračka nebo jako jednoduchý RC model, je to už poměrně složitá věc. Musíte počítat s tím, že to má 90 kg, že to má setrvačnost a takové věci. Limitujícím faktorem je tady u toho kapacita baterie. Vzhledem k tomu, že kapacita baterií se každých, 10 let to tak vychází, zdvojnásobuje, můžeme očekávat, že v budoucnu, dejme tomu, se ta kapacita násobí natolik, že to kolo by bylo možné používat třeba jako sportovní náčiní, turistika a podobně. Jo, není to jednoduchý jako hračka nebo jako jednoduchý RC model, je to už poměrně složitá věc. Musíte počítat s tím, že to má 90 kg, že to má setrvačnost a takové věci.